Na co vlastně máme v životě nárok? Když jsem pozoroval různé lidi a neustále pozoruju, tak zjišťuji, že někdo má to, co chce, a druhý nemá to, co chce. Jiný se snaží a pracuje a vyvíjí ve svém životě obrovské úsilí a stejně nemá to, co ve svém životě chce. A jiný člověk naopak, aniž by se příliš snažil, stejně má to, co chce. Určitě jste viděli zamilovaný pár, lidi, kteří spolu byli desítky let. A přitom, kde je tajemství jejich vztahu? Jiný člověk, který zase příliš nepracuje, má peněz, že neví, co by s nima dělal. A zase jiný se v podstatě pro zdraví vůbec nesnaží, sní, na co přijde. A má váhu, že se vám o ní může jenom zdát. A zase někteří jiní lidé mají své velké firmy, radují se své práce, dělají ve svém životě, co se jim zamane. A přitom, když se jich zeptáte, jaký je klíč k jejich úspěchu, někdy v podstatě ani neví. Na co máme ve svém životě nárok? A je to tak, že jakýsi osud rozhoduje o tom, co můžeme mít anebo nemůžeme mít? A nebo někdo na obláčku rozhoduje a řekne, no, tak tady ten dostane, tady ten nedostane. Jak to teda vlastně je? Já jsem se touto otázkou zabýval a zabývám se jí do dneška, poněvadž vy mě možná tak dneska znáte nebo neznáte, to už je úplně jedno, ale kdybyste mě viděli možná před 25 lety, tak byste viděli nesebevědomého člověka, kterému se v životě ale vůbec nedaří. Já jsem si sám osobně dával mnohé sliby, že to všechno přemůžu a že se budu mít skvěle a že to bude úplně úžasné, abych ve finále zjistil, že v podstatě z toho, co jsem chtěl, opravdu nemám vůbec nic. Kdybyste věděli, jak jsem se snažil o svůj skvělý vztah, kdybyste věděli, jak jsem se snažil o svoji skvělou práci, jak jsem plánoval svoje finance, abych opravdu dokázal to, co jsem si kdysi přece vzal, nic moc. Velká otázka je, na co vlastně máme v životě nárok, co nám patří. Můžeme všichni být úspěšní? Můžeme všichni opravdu mít to, co chceme? Velký otazník. Pro vás, moji milí, mám dobrou zprávu. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak každý člověk může ve svém životě mít to, co chce. Pochybujete? Nebo věříte tomu, co vám říkám? Možná se trápíte v některé z oblastí a trápíte se v ní celé desítky let. Není to ale proto, že bychom neměli nárok mít to, co chceme. Ale protože nám tento počítač tady v hlavě neposkytuje informace, jak se k tomu dostat. Všichni ve své hlavě totiž nosíme takové malé agenty, takové malé programky a vy když řeknete, já chci tolik a tolik peněz, já chci takovou a takovou partnerku, já chci takovou a takovou práci, jejde, já bych tak 20 kg možná dal dolů, tak váš mozek si o těchto vašich přáních myslí své. Ale o tom si budeme potom povídat ještě dále. Takže všichni ve svém životě máme nárok na to, co chceme, to si zapamatujte, a každé chtění máme jenom proto, abychom ho ve svém životě dosáhli. Řeknu to ještě jednou. Každé chtění máme jenom proto, abychom ho ve svém životě dosáhli. Je vám to jasný? Nebo ještě pořád pochybujete? Pro ty z vás, kteří ještě stále pochybují, mám takový malý příklad. Viděli jste někdy psa, kočku, ptáka nebo rybu ve vodě, která by přemýšlela ve formátu lidi zlatý, co já tak za 2 roky, za 3 roky, za 4 roky, za 10 let, co já tak budu dělat. A bude ta voda v oceánu nebo ten vzduch dostatečně provoněný a teplý a ještě si musím nějaký ty zrníčka naházet hezky do díry, abych tam toho za 20 let měl dost i s úrokama. Zvířecí říše toto nemá. Zvířata nepřemýšlí o tom, co ve svém životě dlouhodobě chtějí. A myslíte si, že my lidé bychom si vyvinuli tuto úžasnou schopnost jenom proto, aby jsme se trápili nad tím, že nemůžeme něco mít? Šílenství. Totiž ono to není tak. My máme svoje touhy proto, abychom je naplňovali. A to, že se nám to nedaří, je jenom proto, že tady ve své hlavě nosíme takové ty odporné, špatné, nepříjemné programy v našem podvědomí, které nám brání v tom, abychom to všechno dosáhli. Ale o tom, jak tyto programy najít a zlikvidovat,
se budeme bavit v příštích lekcích.